Vado, já to neukážu na svůj ksicht, come jo, on, nejde, no. On se vždycky otočí, OK, play dead Ypsilon, the fuck, počkej, teď se jenom skácet na záda, jo, to je ono, to je super, jo, to je krásný úvod, lidi, čaute, vítám vás u dalšího videa, mám tady zpátky svýho super kámoše Vedryho, čau Vedry. Čau, super. Vedry má nějakou zvláštní nemoc, všechny partie jeho ksichtu odpadly a zbylo po něm jenom jedno oko. No, ale mě jsem nakazili tebe, se na sebe podívej. Ne, není to creepy at all, není to, jo, tak, hej, já mám aspoň ksicht na správném místě. A tady pan ve... Okay, dobrý. A hrajeme hru Human Fall Flat. Vypadá to jako další free to play, ale ne, já fakt ne. Hustej. Vedry, já dělám úvod, nech mě bej. Stálo to 20 euro, tak doufám, že tam prasknete ten like. A v téhle hře je vlastně by, jakoby pointa kooperovat se svým partnerem a dostat se přes různé překážky, vlastně dostat se na konec levelu. Jako v životě. Jo, ano, jako v životě musíte si najít svého kamaráda, nutit ho s váma natočit video, abyste měli, jo, takhle. To jsem prostě nemyslel, ale musíte to využít, pravda, no. Jo, musíte využít svého kamaráda, abyste se dostali tam, kam chcete a tady na konci levelu to je pro nás jakoby ty views, ale my jo, to je tutoriál. Chceme vyhrát, jo, to je tutoriál. Mhm, a koukejte, co s ním stane, to s ním stane. Uí. Wow, OK. Už není tutoriál. Jo, my už to prostě... hru umíme hrát, my už to hru umíme hrát, to je všechno. Vyháš rukou, už vyháš rukou tam, kam směřuješ. Lidi to už určitě vidí, já mám něco s rukou. Ty vado, nevykloubil jsi s rameno. Kamo, já jsem si chtěl podrbat na zádech a nějak ty vole se to zvrtlo. No jo, no, začíná to od ksichtu, už ta nemoc kurví tvoje ruce, výborně. Herďo, potřebuju tě, abys to tady zmáčknul se mnou. Počkej, jo aha, já myslím, že chceš narovnat, počkej, já ti... To mi moc nerovnáš, já ti dám rehabilitaci, ničíš. Vedry, počkej. Počkej, jenom se drž, já tě jenom takhle protáhnu. Já to zmáčknu, ty švěr, jo, nemůžeš mě zastavit. Oh. Dobře, Vedry, vidíš, že jsi to zvládnu sám. Herďo, počkej, tady dole je čokoláda, běž tam. Co? Tam je čokoláda. Pusť si, počkej, ty tady, ne, pust mě! Jak to má tady jazyk jenom, ne? Tak jo, tě pustím. To tam jako chce ukázat, že, aha, to už je konec levelu. Wow. Yes. Dobře, lidi, teďka jsme se dostali do dalšího levelu, tentokrát to je, nevím. Pražský nádraží? No, to je, prosím tě, nástupiště 9¾ tady. No spíš si nějakej strojvedoucí myslel, že ty to tady narval někam úplně dopryč. Hej, není právě to... kdyby to řídil Rocketka, ty vole. Není to ten vláček, jak se jmenuje? Mašinka Tomáš? A my teďka musíme vyspat nahoru, jo? Okej. Okay. Ježišmarja. Ne, já tam nemůžu strčit tu ruku, kámo. Ale víš co, já bych si myslím, že se tam prolevel, bychom si měli projít celý. Takže to jdem hrát normálně, pojď sem Herďo, pojď. Počkej, co, já, o. Hele, tady je popelnice, ty takhle dáš prostě aha, do hejdu. Aha, my máme jít tudy, no jako jo, je to ty jsi to musel zkrátka. Hrát, ty jo. Je to ultra zkrátka, když jsi schopnej, tyjo, to tady dát. Tyjo, zatím to vypadá, že bys to všechno zvládl sám, tady odtáhneme vagóny, viď? Počkej, ale počkej, a co tam vylejzáš? Já to tady si přelískám, koukej. Kámo, musíš se... Jo, počkej, ty... Ty myslíš jinak ven z krabice, kámo. Kurde, já jsem takovej straightforward. Já se tam nemůžu dostat, kámo. Já to... A já vím, že to jde. Já vím, že to jde. Jo, no, dělej věci těžce, když to jde prostě jednoduše. Já si mezi tím tady... Já jsem tam. Do prdele, já se tady takhle tahám s tím. Ty vole. Já teda nevím, kdo reálně vyhrál. A já jsem si zaposiloval aspoň. Ty jsi rebel, tyjo. Jako jo, já jsem takovej běžnej pleb, který se učí, jo, snaží se... Já jsem policista, já jsem chytrej tady. Já se snažím jít podle vyšlapaný cestičky, podle těch kolejí. Jo, a ty jsi takovej ten youtuber, co si udělá vlastní cestičku, prostě rebel. Jo. Pusť se! Hej, mě tam sekla ruka, Vedry, pomoc! Já se nemůžu pustit! Vedry! Já tam mám přiskříplou ruku! Jo, to vypadá docela scary. Zkus hrát mrtvýho. Chceš pomoct, Herďo? Jo, vytáhni mě. To bolí, Herďo, to bolí. To je dobře, to je život, Herďo. Co mám dělat?
Kámo, já nevím, co jsi tam sakra udělal. Je, fakt se nedržíš. Je to ta přeskřípla, ty jezdící, ty. Já se fakt snažím, ale... Počkej, já nehrám, nejsem třeba mrtvý jako na dobro. Já ti odtáhnu ten mozek, třeba to pomůže. Ne, zkuš odtáhnout ten druhý, tenhle je ryb. Jo, to je ono. Jo, teď si mi to tam skříplo ještě víc. Rdo, nebolí to? Jo, bolí. Kámo, tenhle vůbec nejde vytáhnout. Kámo, kámo. Ta moje rozdrcená... Kámo, ježišmar, jo, dobrý, už jsem tu, počkej. No hej, já spadnu dolů, ale já nechci spadnout dolů, vedry. Wow. Něco s tím uděláme. Ne, teď ti zase skřípneš. Ty tam mám, ne, dobrý. Počkej, ty máš pod tím, no počkej, pojď sem. Ne, vedry. Ale Herdino, ono je docela v pohodě, když spadneš. Ne, co, jak je to možný, ne, vedry umřel, jak to, že furt mluvíš. Co to je? Jaký vedry? Co, vedry, ty jsi spadnul dolů, to je zázrak. Mm-hmm. To je zázrak, ty jsi postal z mrtvých, jak Ježíš. Jo, já jsem Ježíš, no. Já jsem Ježíš v civilu. Ježíš, nenápadný. Oh shit, tady znamená přeskočit. Kámo, tam musíme trošku zapojit. Pojď, půlneme tadyho, co ty na to? Jo, vládám to? Jo, to zatlačím, kámo, dívej. Jo, počkej, já tě mám takhle vozit, jo, ty vole, kámo. Ne, to nemusíš, kámo. Tak pojď, přeskočit. Pojď, já tě potahám, já jsem zvyklej. Počkej, co? I'm here. Čili, myslíš, že tě můžu nějak vytáhnout tady odsaď? Ne, vedry, myslím si, že vyskoč, pro jednou... Ne, já to dokážu to samý, co ty, já nepotřebuju pomoc od někoho, kdo jsi tam dostal po svých, dívej, já to prostě dám sám, dám wow. Shift, sprintuju, wuuu, dívej, a teďka zase... Jo, teda fakt kámoš, znova, ani nechceš vůbec kooperovat, jo, já jsem měl rád portál 2 sám. Říká ten, kdo se na mě vyzdal, prostě se tam dostal sám, já jsem chtěl kooperovat, au, to je teda kooperace, vedry, dík. Já že to nemůžu tam spět. Já jsem ale, první. No má to s tebe teklo pěkně. To teklo, já mám kovovou zbroj, já vím, co kooperace s tebou znamená, já jsem předem připravil. OK, tady buď to můžeme dělat nějaký chujoviny s těma vagónama, nebo Herdio, prostě já mám vytáhnout. Problém, já jsem blezl někam, kam jsem nejspíš líst neměl. Co? A je tady úplná tma. Já jsem říkal, do toho kabaretu nechodíš. Já mám seriózně, I need help. Vedry, kde bo, jsi? Já jsem tady v té díře. Na těch schodech. Počkat tam. Počkej, já ti podám krabici, kámo, ta by nám mohla pomoct, hypoteticky. Kámo, nemám absolutně žádný tušení. Hned za těma dveřma, jak se tam skřípnu, myslíš, že tam bude spát nějak ta krabice? Jo, počkej, ty vole, není za to nějaký achievement? Já nevím, ale já bych ti fakt chtěl podat tu krabici nějak, ale nevím jak. Já nevím, jak se vám přitáhnu. Jakoby tím, že dáš myšítko, jakože postáhneš prostě dolů. A jo? OK, jsem zpátky. Ty víš, jak se to hraje, ty vole? Já jsem myslel, že já jsem přišel to s touhle hrou, ty jo, že to můžeme hrát, sakra. Jo, jako jo, hele, tady máme tutoriál a já jsem tohle nikdy nerozuměl, koukej, co tady napsaný. Hold a column while walking on the platform, jak jsi tomu rozuměl? Takhle se chytneš sloupu a půjdeš na platformě, dívej, a takhle těma nohama, jak budeš šaflovat, tak se to bude hejbat. Ulala, akorát ta špatná strana. Co by, ale proč, z jakého důvodu bys to dělal, že jo? No abys to mohl přejít, ty potřebuješ tamhle nahoru přece. No. Okay, počkej, pojď sem, já tě sem dotáhnu. Ty pak skočíš sem tady na tu platformu naproti, jo? Aha. A tam to pak přejdeš, počkej, stačí! Já myslím, že to má být koop, ty vole. Však kooperujeme, já ti to vysvětluju, ty to děláš. Jo, takhle. OK, tak dík, vedry, díky, super, jsi fakt kámoš, díky. Pohodě. Super. To musím dostat ještě. Ty se tam musíš dostat solo, no, skrze tu tutorial taktiku. Dobrý. Ty vole, fakt to bylo hodně práce, kámo, fakt to bylo hodně práce, jako. Kámo, ty máš VR-ko, ty to nějak prožíváš. Já měl dneska ke snídaní asi 20 koblih, ono je fakt těžký udělat ty půl lap, ty vole. Jaké mě jde to oko do řídí. OK. Doufám, že tenhle level konečně bude za něco stát, ty jo. Co? Co chceš taky? Já se tam musím donést krabici, abych tam dostal, musíš to otevřelo, protože jsem se na to stoupnul. Lol. Wow. OK, tak já tak jako můžeš kooperovat, anebo můžeš být naprosto... Teda, buď to můžeš trát solo. Jo, nebo můžeš být úplný čurák. Počkej, ne, to je moje krabice. Vedry, ty půjdeš na to tlačítko, ty tam půjdeš, žádná krabice. Nepůjdu, já jsem si tu krabici a bude mi to hrát, tak jak se... Žádná krabice, Vedry, rozumíš? Wait, what? Spadla mi na hlavu. Do prdele, tady padají i krabice.
Ne, jen přes mojí mrtvolu, ne. Okay. Tak jo, já tam klidně půjdu přes tvojí mrtvolu. Ako na to bych je. Tak pojď, tak pojď. Tak jo. Neprojdeš, neprojdeš, dál! Ne! Kámo, to byly... Co to je za polohu? Takhle se mi dal za Kamasutra, ne? Kámo, Vedry, já jsem stuck! Vedry! Vytáhni mě! Pojď sem, pájo. Vytáhni mě za nohu, ne za penis. Dobrý, pěkně zajmec. Super. Počkej! Počkej, já tam dám krabici do prstu. Prostě nespoluj nás. Vedry, víš to, že je brzo Valentín. Vydáme to na Valentín a Vedry, bude to aspoň pořádně. Pepper, jo, počkej. Ne! Pavle! Počkej na mě, bez mojí pomoci se tam nedostaneš. Rozumíš? I got problem here. Ty vole, to je trochu hard, ne? Co se stane, když tu krabicu chceš křípnu? Podle mě vůbec nic, podle mě to prostě zastaví. Aha. Ty jo. To je teda pěkně slabý výtah. To ani nerozdrtí dřevěnou krabici. To je drtička sakra. Vedry, já vím, že tenhle svět stojí za hovno a přestaň se pokoušet zabít. Jo, musíme jít dát pryč. Dívej, já potřebuji jednu ruku. Čum. Tak si druhou řízni. Prostě Pavle, počkej. Přestaň mě objímat, Vedry, já už... Ale já potřebuji zmáčknout to tlačítko. Nech mě bejt. Nesahejte na mě, jsem panic. Ty krávo, dívej, jak to zvednu na hlavu. Dobrá práce, Herdio. Jednou si navštívil posilovnu a machruje, že dokáže zvednout krabici. Wow. Kámo, já jsem nebyl v posilce tak dlouho, že zapomínám na to, že jsem jednou kdysi chodil do posilky. Haha. To je pohodě, já to udělal schválně, protože jo? Někdo tě tady bude muset přetáhnout, víš? Kámo, jinak, než to děláme, nešahej na to, nešahej na to. Já jsem se na rozdíl od tebe těma tutoriálama něco naučil. Sleduj, jo? Jo. Ne, Vedry! Stop! Vedry! To zvládl ty. Viděl jsi tu epizodu Brickleberry, kde prostě dívej. Na tomu typkovi... Dívej, co umím, Vedry, tohle jsem se naučil. Čum, jak to jede se mnou. Dobře já, viď? Jo, dobře ty, Herdio. Šikovnej. Jo, aha, my to máme dát k tomu tlačítku, jasně. Yes. Jo. Tak to zvládnem, pak to všechno bude v pohodě. Tak. Je to tam. Vedry, počkej na mě! Sakra, jsi to stihnul. God damn, jen jsem doufal, že ti uteču. To je už je konec levely, ježišmarja, tahle hra je moc easy. Že, to je tutoriál všechno. Proč to není free to play, když je to dělaný pro děti? Protože by se do téhle hry dost dávaly blbě mikrotransakce. Jo takhle, když tady máš prostě přeskákat jak mental. Ne, přeskákej to normálně, jsi nějaký rychlej. Hele, tady je tutoriál oranžovej dole. Já nechci. Ah! I don't care, mě to nezajímá. Spadl, Herdio, ale to je v pořádku, já jsem akreditovaný fitness trenér, já to tady zvládnu. Wow, proč tam skáču, když... Ne, ježišmarja, ne, jo, počkat, když bych se vytáhl. Ne, já se nevytáhnu, Vedry, budu potřebovat boost. Nebudeš, Herdio, nebudeš, věř mi. Dej tam tu pravo... Jo, dobrý. Já jsem našel tutoriál, ale jak se to píše? Jo, fall properly, who does not feel high enough? Ukaž mi, jak se to dělá. Aha. Raise your hands. Je o tom, že máš jenom padat? Vidíš to video, nebo ne? Vidíš. Ok, budem super, ale jak se šplhá po zdech, radši, ať mi řekne. To nejde. Fuck sake, takže to budu muset vyklimbovat celý od znova, ne. Celý ne, však tam byl ten jeden schod, po kterém jsem klimboval já, kousíček vzadu. Tam vedle toho stromu, kámo, vedle toho ale stromu. Ale já nechci od znova, já chci být to není od znova! To je za to dal 20 euro, bože. Kámo, dělej Vedry, to bude těžký, když mi budeš držet ruku. Vedry, potahej mě. Dělej. Pavle, ty seš tady mistrý YouTuber. Kudla. Kámo, já nevím, jak se tam lze. Jsem tady. Vedry, vytáhni mě za tu hlavu. Dělej, no, pojď. Kámo, to jsi fakt těžký. Daj se, no tak, těžký. Mám brýle, nepuštěj, ne, ty zrádce! To je smůla. Ty zrádce! To jsem fakt netušil, že se stane tohle. Simbo, pomoz mi! Já bych fakt rád, to nejde. Jasně. Hář se sradej. Počkej, jdu si pro tebe. Ne, co to dělej. Jdu si pro tebe, ty parchante. Kámo, já se sem fakt nemůžu dostat. Protože si máme pomáhat! To nemůže už jít solo tohle je moc hard. Jsem tady. Jo, je to extrémně hard, ale zatím jsem to zvládnul všechno sám, takže why the fuck not? Ty vole, kámo, to je ale fakt těžký tohle. Tohle musí jít, ale...
Oh, ty vole, kámo, tohle byla nejnáročnější věc v mém životě a to jako jsem dělal i reální sporty, nejenom ve hře. Wow, reální sporty, are you sure? No dobře, tak ne. You got me there. Kámo, si musíš vymrštit a... What? Musíš skočit a chytit se jakoby nahoře. Aha, musíš skočit... Počkej. Ty vole. A jo, už, ty králo, jo, super. Já tě budu se tam na tebe ze zhora dívat, jo? Díky, mistře vedry. Ah! Ne! Díky se nad sebe. I see. Ježišmarja, ty tam seš jak Sauron v Mordoru, ty vole. To je fakt neskutečný. Kde mám svýho sama, když plhám nahoru osudu. To je skvělý, to je jak sledovat dítě, co se snaží udělat svoje první klučky. Fuck you! Zas tak levej nejsem. Hold your hands up. Oh, Sauron je nás. Put your hands in the air. Sauron je nás posvátný. Dej nám naši temnou sílu, prosím. Dej mi moc přeskočit tady tuhle obrovskou... Proklinu? Dobře, moc ti byla grantována, tak už to sakra udělal. Jo, díky, Saurone! Jsi opravdu pán vší temnoty, děkuji ti moc! Musíš... Stačí, když ten level dodělám já? Ne, počkej, nic nedodělávej, já to zvládnu. Oh shit, ono toho tady ještě koukám docela dost. Ne, není, tady musím prostě skočit dolů, že? Nebo ne? Je to easy, ty vole! Jak by to mohlo tak dlouho trvat prostě, mnohem víc easy jak lolko, už jdu za tebou, Vedry. A jo. Už jdu za tebou, pojď sem. Ha, už tě mám, pojď sem, Vedry. Ha, Pavel, počkej, co, jak ses tam dostal takhle rychle? Nevím. Ne. Počkej. Jsi se znásilnit, ne, počkej. Vedry, vidíš ten strom? Ne. Když tamhle ten strom, koukni a vidíš tamhle ten strom. To je velký strom. Ale dívej, vidíš ten strom, který ukazuju? Ha? Vidím ho, vidím. Nechceš tady taky ukázat? Zjíš tenhle strom? Jo, tamhle ten strom. To je dobrý strom, ty vole. Ten je fakt vysoký. Vetry, já myslím, že to je až takhle kámo, moc hele, tady jsou dvě cesty. Hele, tamhle nahoře je jedna možnost kam jít. Je jedna možnost kam jít, jakože tady můžeme to přeskočit a jít tady nahoru, nebo můžeme tamhle dozadu. Co? Kde? Počkej, kam? Tamhle dozadu? No tamhle tam, kam ukazuju. Jo, tak tam buď můžeme jít, anebo můžeme jít sem. Ještě jednou mi to ukáž, kam? Tamhle. Počkej, musíš správnou rukou, ne? To jaký ti... Tamhle! Oběma, jo, okay. Já se ne přitáhnout tady. Jo, už, já jsem neměl skákat. Ty vado, co to je za díru? To nepřeskočím. Je. Jo, dobrý, pohoda, ty vole, já nevím, co dělám. Nice. To je hra pro desetiletý. Jo, aha. To je houpačka, jo. Ty zůstaň tam dole, já se skočím tady a dobrý, pohoda. A co mám pak dělat já? Já nevím. To asi mám jako udělat sám, jo? Počkej, ale já mám pocit, že jsem tady tím nic nevyhrál. Já vůbec nevím. Nevyhrál, no. Furt jsem před tebou. Víš, že... Tyjo, to je spíš takový jako... A doprčit. Mám pocit, že jsme to rozbili. Ještě počkej, tak pojď, tady jsme se mohli vejít do té mezery, ne? I don't know. Já mám pocit, že to je spíš závod, ty vole. Než nějaký. Jo, táhni. Ne, v pohodě, já to zkusím jinak. Tohle měme poslední level, Vedry, tohle je strašně moc dlouho. Herže, nějaký problém tady dole? Co? Nějaký problém tady? Vytáhni mě, prostě nechytil jsem. A jo, a ty máš něco proti tlustým lidem? Ne, nic proti jim nemám, jenom jsem prostě štíhlý, no, tak mám výhodu, sorry guys. Tak dělej, ukaž se. Chcete mít taky výhody, udělejte si taky takový krásný, namakaný, štíhlý tělo. A podělej, tahej víc. Kurva. Druhou ruku. Špek, kámo, nemám. Musíš používat i tu pravou, já vím, že tě bolí ty vole z toho neustálého ukazování, ale... To se musíš taky snažit. Jo, už se tahám. Oh, můj bože. Počkej, držím se. Ne. No, počkej, že bych se chtěl... Jo, držím se. Ty vole, jsem nahoře. Nice. Pane, fakt fyzika téhle hry je něco, ty vole. Jo, díky, Vedry, díky, seš má kámoš. Ne, ježiš, ahoj. Tady musím běhat ty své donaty, ty vole. Ahoj, Vedry. Nazdar. Jo, aha, wow. Ty tam máš druhou, viď? Ne, to se nestalo. Vyspadlo?
Ne, nespadlo, to je jen optický klam. Tak to z něho oklamal fakt dobře. Počkej. Jo, musím. Já jsem u dveří. Ty jsi v tom baráku, ty vole. Yes, ty král, ten barák je libovej, brácho. Počkej, já chci být, ty vole, exkluzivní futáš. Ten je tak luxusní, oh, můj bože. Jo, dobrý, tak já tě s ním nechám u samotě. Dobrý. Potřebuješ soukromý vedry. Jo? OK, fajn. Jo, no, tak dobrý, pohoda, jdem chillovat, ne? Líbí se ti můj twerk, herďo? Do you like my fucking twerk? Jo, yes, to je dobrý. Ne, deny, abort the mission. Fuj, shake that ass. Nech mě, přestaň mě znám se. Konečně máme nějaký soukromíčko vedry. Pojď, dáme Netflix, dáme Netflix and chill vedry, pojď. Bude to skvělý, dívej, zrovna vysílají. Breaking Bad, tou sezonu. No tak ty vole, si děláš srandu, ne? Dívej se, co jsi to udělal s tím stolem, jsi ho rozbil vedry. Jsem udělat bordel, jdem rozbít. Ne, víš, kolik jsem musel zaplatit za, za ten big screen? Nech ho. Nevstekej se. Yes. Nevstekej se, to bude v chillu. Zlato, nejde to, jak to vypadá. Ok, nebo víš co, už na tebe nemám nervy. Už ty vole, nemám nervy. Ne! Tak jo, že tam bylo. Musíš si dělat, co chci, jsou toho. Ne, moje televize! A já ti nevadím, jo. Ne, oh, fuck sake. Kámo, já jsem někde úplně. Kde jsi, kam jsi spadl? Dobrý, je to v pohodě, spadl jsem na strom. Jo, já taky. Ty jsi na něm dokonce chytil. spíš jako já nevím, nemáš skočit z toho balkónu třeba? I tady máš exit, ty vole. Jako já vím, ale tam jsem nechtěl jít. Ne, já nechci jít, já chtěl udělat konec vedry, já jsem chtěl rozloučit s divákama. OK, lidi, děkuji, že jste se koukali, další díl bude na Vedryho kanále, doufám, že se vám líbilo, zapojte dát like, já už se neudržím, a mějte se hezky u dalšího videa.